Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video ze hry Baldi's Basics Syndication and Learning. Každopádně další díl, konkrétně part číslo 4. Máme tady Baldiho na kompu zase, ale dneska tady to bude zase mod. Vidím, protože je to týpka X606, takže dneska si to zahrajeme, to verze 13.2 a my jdeme na to. Tak máme teda play, dáme si teda story mode a hrajeme, jo? Takže nemůžeme tady chodit, což nevím proč, sledujte video až do konce. Nicméně my teda hrajeme za Baldiho. Což je asi hustý, já si to trošku dám. Dobrý. My teda hrajeme tady v tom modu za Baldiho, jo, jak můžete vidět. Jo, hrajeme tady za Baldiho. A my teďka potřebujeme sebrat celou notebooku, že jo, to je klasické, ale my jsme takhle rychlí, kámo, ty vole. Takhle není ani ten hráč, hej, čo, First Prize, co to děláš, ty vole? Nevím, co dělám ten First Prize, ok, ale my teda jdeme pro první notebook. Já si dám trošku nahlas. No nějak tak to bude stačit. Dobrý, tak jo, dám teda první notebook. OK. Tak tohle už je trošku jiný než ten minulý mod, vidím. Great Math, otázka 1 na matiku. Klikni na správný boxes. A máme tady příklad. 312 plus 863. Takže 3 plus 2 je 5, ano, to je dobře. 6 plus 1 je 7, to je dobře. A 3 plus 8 je jakoby 11, takže 1175, to je dobře, takže jo, takhle, my to musíme klikat, ok, enter, jasně. Ok, máme tady minus, ty vole, kámo, to dopadne. Ok, 7 minus 8, počkat. To je trošku nějaký nezvyk, ne? Počkat, 17 minus 8 máme... 17 minus 8 je... počkat. Víte co, já teď trošku začítám takhle. Použijeme si takhle kalkulačku na to. Hele, pokud bychom nevěděli, tak si můžeme používat kalkulačku, jo? Takže 17 minus 8 je, myslím, 9, ano, takže 9. Tam má být 9, takže na konci má být 9, jasně. 8 minus 8 je jakoby 0. A 7 minus 3 je tak, tak tohle je špatně, protože tam... Špatně, jsem říkal, dobrý. Špatně, ty vole. Dobrý. 876 minus 311 máme. 6 minus 5 je... Teda... Já jsem dement, dobrý. 6 minus 1 je 5, jasně. 7 minus 1 je 6 a 8 minus 3 je 5, takže to je správně. A jo, another day's work, dobře. OK, tak to je zajímavý. Musíme tady splnit 7 notebooků. Což nevím, co se stane, když to pokazíme, ale asi tady nemáme na jinou možnost, než nás jakoby chytí principál, ty vole. Počkej, a řebete jak prase. Dobrý, nějak tak to vyhovuje. O ne. O ne. 5 minus 1 je 4, ano, to je dobře. 12 minus 9. To máme, myslím... 12 minus 9 je 3. Ano, to je 3, ano. Takže tady to je dobře. To je dobře, to bych schvaloval, protože to je dobře. Jo, v pohodě. Takže máme tady další otázku. 955 minus 24 máme. 5 minus 4 je 1, takže tam musela být jednička. 5 minus 2 je 3 a 9 tam jakoby normálně klasicky zůstane. A tady by musela být jednička na konci místo té osmičky, takže tohle je špatně. Dávám. OK, ne. Proč zrovna tady to? 7 minus 2 je 5, ano, to je dobře. 11 minus 5. Máme, myslím... Počkej, já si to zkontroluji. Myslím, že to je... 11 minus 5 je 6, ne, pokud se nemýlim. Ale já si ještě tak zkontroluju tady, jo, protože já vůbec nevím, jako kámo. Tak 11 minus 5 máme... Ano, to je 6, takže to máme dobře. A... 11 minus... Takže počkej, 11 minus 5 je... Je teda 6, ano, to je dobře. A... Teďka co máme odečíst? Ne, dobrý, já vím, 6 minus 4 je 2, takže by to byla 1, takže by to bylo minus 165, takže to schvaluju. Ano, je to správně, dobrý. Another day's work, výborně.
Co si musel ty vole myslet, ty vole, že to není špatně. A nejsem jinou nic a to je fakt hustý ty vole hrát za Baldyho. Čekujte na to ty vole, my jsme teďka učitel. Hele dobrý, teďka kdo dá matiku špatně, tak dostane pravítkem. Jako ty vole dostane 5 asi ty vole. Dobrý, my teda hrajeme jako vždycky, jo. Dobrý, my teda jdeme, ty vole, to je taková rychlost, dobrý. To je rychlejší než hráč ty vole. No nic, máme 479 plus 78 máme. 9 plus 8 je 17, takže nebude sedmička, jenčku si pamatuju. 7 plus 7 je 14, plus 1 to je 15, takže to máme 5 a 5. Takže 557, takže tohleto je dobře. To schvalujem. Tak, další. Ok, máme to tady blbě. Sorry, já zase... Ty vole, kam funguj, dobrý. Dobrý. Tak jo, máme tady 369 plus 682, teda sorry. Musíme to udělat po pořadí, protože co je větší, buď 600 anebo 300, takže 600 je větší. Takže 2 plus 9, ano, 2 plus 9 je 11, takže jedničku si pamatuju. 8 plus 6 je 14, plus 1 to je 15, takže tam je 5 a jedničku si pamatuju. 6 plus 3 je 9 plus 1, takže to je 1051, takže to je dobře. To schvaluju, protože to je dobře. Tak, 800, teda, ježišmarja, 683 plus 20 máme 3 plus 0 je 3 a 8 plus 2 je, to je 10, mám pocit. Takže tady by bylo 3 plus 0 je 3, 8 plus 2 je 10, takže tam je 0 a jedničku, takže to je 703, takže tady to je špatně. Jo, dobrý, another day's work, výborně. Another day's work. Počkejte, jako další dny v práci. No tak jako my jsme Baldy, že jo, tak jako zase jako studenti musí chodit do školy, ale to samozřejmě i já, jo, kdybyste se nedivili. Ale zase tady ten Baldy učitel musí chodit do práce, tak jako to je i v real life normálně. Hele, no nic, máme teda tady další. 498 minus 31. 8 minus 1 je 3. A 9 minus 3 je 6. Takže by to bylo 467. Ale ne, 67 zase, OK. Takže mi teda, to je správně. To berem potaz. 103 plus 953. Máme 3 plus 3 je 6, ano, to je dobře. 5 plus 0 je 5. A 1 plus... Takže by to bylo 1056, takže tady to je taky dobře. To schvaluju. O ne, zase větší příklad. 381 minus 904. 904 je větší, takže to bude naopak. Takže to bude 4. Jo. 4 minus 1. Ano, to je 3. Takže to bude 3. OK. 0 minus 8, takže 10 minus 8 je 2. Takže tam by byla 2. A 9 minus 3 je 6, minus 5. Takže tady to úplně nesedí, ty vole. Jo, dobrý. To úplně nesedí, ale dobrý, dal jsem to, let's go. Počkejte, vidíte tam to asi, jo. Dobrý. My teda máme teda 4. notebook. Zatím jsme neudělali jednu chybu, ty vole. Hej, to je super, já vedu, ty vole. Dobrý, ale my tady hrajeme za, jako, to je i super tady ten mod, jako, ten minulý, pokud jste viděli minulý mod, nebo který vlastně vyšel před 2 dny, ale já jsem to točil jako 4. ale vydal jsem to jako ten čtvrtek, co byl, včera, a tak. Takže když tak se můžete mrknout, ale ten byl taky dobrý. Takže máme tady 841 plus 832. Máme 1 plus 2 je 3, ano, to je dobře. 4 plus 3 je 7 a 8 plus 8 je 16, takže to by bylo 1673, takže tady to je dobře, to schvaluju. 963 plus 667. Máme 3 plus 7 je 10, takže tam bude 0. Tam se trošku spletli, ten student se tam trošku spletl. Tam byla 10, takže tam byla 0. Jedničku si jako pamatuju. 6 plus 6 je 12, plus 1 to je 13, takže tam máš 3. Takže to by bylo 30, tady by bylo 30.
A Jeničku si pamatuješ, jo. 9 plus 6 je 15 plus 1 16. Takže 1630. Takže tady to je špatně. A máme tady další příklad. 943 plus 493. 3 plus 3 je 6, ano. 4 plus 9 je 13, teď máme trojka. Jeničku si pamatuju, 9 plus 4 je 13, plus 1 to je 14, takže 1436, takže tady to je správně. Jo, dobrý. Another day's worked. Super. Další nechyba. A já si podle mě myslím, že kdo nás tady chytí, je principál, že jo, protože kdo je tady ty vole jinak? Dobrý. Co tady děláš ty vole? Ale dobrý, tady by měly být příklady. Ano, jsou tady příklady. Úplně tady na startu. Výborně. OK, zatím jsme teda neudělali chybu. Co se divím, jako, ale to je jedno, já jsem rád. Dobrý, 243 plus 194 máme, 3 plus 4 je 7, 4 plus 9 je 13, takže máme trojka, Aničku si pamatuju. 2 plus 1 je 3, plus 1 je 4, takže 437, takže to je správně. To schvaluju, OK, máme tady i odčítání mínus, jo, abyste se nedivili, že tady bude furt jenom plus, ty vole. 450 minus 22, máme 10 minus 2 je 8, to je dobře. Ano, 5 minus 2 je 3, to máme dobře. Teda, ne, počkej, 3 a jedno se to odebere, takže to je 2. A 4 normálně 428, takže to je taky dobře. Ty vole, to je dneska nějaký dobře, ty vole, dneska. Nebo jako byly tam nějaký chyby, ale prostě ty vole. To má ně A+, ty vole. No dobrý. 497 plus 857. Máme. Takže. Počkej, teď jsem zmatený. Teď jsem úplně zmatený, jak to probíhá. Ne, dobrý, já vím. Dobrý. 7 plus 7. Máme 14, máme 4. Jedničku jakoby si pamatuju, že jo. 5 plus 9 je 14, plus 1 to je 15, takže tam máš 5 a jedničku si přečteš. Takže 8 plus 4 je 12, plus 1 je 3, no tak to úplně sedí. Jo, dobrý. Já myslel, že to je špatně. Ale možná dáme ještě, jo, máme teda poslední notebook, už nám chybí poslední notebook tady vedle, tady ve třídě. To je poslední notebook, ty vole, a zatím jedna chyba, ty vole. Já jsem fakt dobrý na tu matiku asi, ty vole. Dobrý. 404 plus 992. Takže, abychom si to ujasnili. 2 plus 4 je 6, takže tam bude 6. Dobrý. Takže, 9 plus 0 je 9, ano, to je 9. A tady by bylo 9 plus 4 je 13, takže tady by musela být 0. A tady by musela být 6, takže tady to je špatně. Špatně to je. OK, máme tady i odčítání, ty vole, dneska to je fakt jako úplně super, ty vole. Hele, dobrý, my tady 147 minus 87. Máme 7 minus 7 je 0, že jo? A 4 minus 8 nejde, takže to je 14 minus 8 je 6. Takže to je 60. Ano, to máme, to je správně. Ty vole, další, ale tady je minus, bacha na to, ty vole. 193 minus 536. Máme, to musíme obrátit, aha. 6 minus 3 je 3, ano. To je asi nějak nedopadný. Kámo, počkej. To máme, ne, počkat. Počkat. 6 minus 3 je 3, ano, to je dobře. Máme tady potom, ne, 9 minus 3 nejde, takže to musíme obrátit, takže 13 minus 9. 13 minus je... Čeká, what the fuck, kámo. 13 minus 9, what the fuck. Počkej, to by mělo být 13 minus 9, máme 4. Takže to je dobře, A tady 1 minus 5. Nebo ne 1 minus 5, to musíme obrátit, takže 5 minus 1 je 4. A teď se někdo spletl. Ne, počkat, nespletl. Moment. Já jsem totiž debílek asi, ty vole, já jsem asi slepej. Protože
6 minus 3 je 3. Ano, to je dobře. Potom to musíme obrátit, takže 13 minus 9 je 4. Ano, to je 4. A jedničku si vlastně ubyde. Takže to bude 5 minus 1, jo, takže to je dobře. To je minus 443, takže to je správně. Ano, to je správně. Jenom jedna chyba, což je super. Mě zajímalo, co se bude dít. Teď co? My máme... OK, my máme 7 notebooků. Run you while the still gen, nebo co říkal, asi myslím, že? Ne, jak bych to přeložil. A nicméně, my teda hrajeme za Valdio a můžeme utíct. Jo, můžeme utíct. OK. OK, ale možná si to zapneme ještě jednou, protože to je zajímavý. Takže sám ozva. OK lidi, takže jsem teda zpátky, ale my si to jdeme ještě jakoby momentálně ještě jakoby zahrát. Ale tentokrát si to dáme na Endless, jo. Takže to je zajímavý. Takže, my teda hrajeme, máme teda Endless. Což je vlastně pozbírat nejvíc notebooků. Ale mě by zajímalo, co se fakt dá utíct, když máte 7 notebooků. Jako normálně v tom story modu, ale jde to jako normálně na Endless modu. OK, tak to je... To je fakt lehký, 91 plus 1, ty vole, kolik to bude, ty vole, 92, ty vole, tak to je fakt dobře, to je správně, ty vole, hned na začátku. OK, 770 minus 311 máme, no, 10 minus 1 je 9, takže tam bude 9, počkat, jo, vlastně, 7 minus 1 je 6, 5, takže to by bylo 59 a tohle 7 minus 3, takže 459, takže to je špatně. A 357 plus 122. 7 plus 2 je 9, jasně, 5 plus 2 je 7 a 3 plus 1 je 4, takže to je správně. Jo, dobrý, another day's work. Another day's work. Už nemám ani mluvit, kámo, dneska. Ale dobrý, já se teda pokusím, já nevím, co se dá utíct. Čau playtime. Myslím si, že ona jde po mně. Jsem si to chvilku myslel. Dobrý. Tak jo, jdeme teda dál. 668 minus 621. 8 minus 7. Ne, 8 minus 1 je 7, ano, to je 7. 6 minus 2 je 4. A 6 minus 6 je 0. Takže to by bylo 47. Takže to je špatně, protože tam je 44, že jo? To nedá úplně absolutní smysl. OK, 139 minus 279. 279 je větší než 139, takže to bude naopak. Takže 9 minus 9 je 0, to je dobře. Potom tam máme dál... Počkat, jo, 7 minus 3 je 4, ano. A 2 minus 1 je 1, takže minus 140, takže to je správně. To je správně. 723 plus 708 máme. 3 plus 8 je 11, je 11. Jedničku si pamatuju, 2 plus 0 je 2, plus 1 je 3, takže to máš 3 trojku a 7 plus 7 je 14, takže 1431. Takže to je správně taky. Another day's work. OK. Máme to teda, teď to video bude delší, ale tak to bude fakt delší. Ano, nic, my tady dáme teda 4 notebooky a ukončíme video, protože tyto video je fakt delší, ale tak jako aspoň vás bude bavit, doufám teda. Příště si dáme další módy, který tady mám. Dobrý, 453 minus 491, takže 491 je větší, takže to bude naopak. 11 minus 3 máme 8, takže tam bude 8. OK. 4, počkat. Jo, počkej, naopak. Naopak, dobrý. 9 minus 5 je 4, ale to je 3. Takže to je, počkat. Tak to je špatně, protože to nedá úplně absolutní smysl, ten první. 508 plus 220 máme. 8 plus 0 je 8, 0 plus 2 je 2 a 5 plus 2 je 7, takže 728, takže to je správně. A další. 118 plus 342. Máme 2 plus 8 je 10, takže to bude 0. Jedničku, jako si pamatuju.
1 plus 4, nebo 4 plus 1 je 5, plus 1 6, takže to je máme dobře. A 3 plus 1 4, takže 460, takže to mají taky dobře. Dobrý, máme to. Another day's worked. Work. Ok, tak a my teda jdeme po poslední notebook, já to dohrávat jako nebudu, protože to se tady byl na dlouho a už točíme 20 minut, ty vole. Kamo, ty vole, kamo, co tady stojí, ty vole? Proč tady stojí ten principál, ty vole? Gibangáč, že on čeká asi, že když to dáme špatně. Aha, tak to jo. To je pěkné cheatování, ale nic. 741 plus 143. 1 plus 3 je 4. 4 plus 4 je 8. A 7 plus 1 je 8. Takže to máš 884. Takže tady to je špatně. To je špatně. Tak jo, 901 plus 236. Máme 1 plus 6 je 7, ano. 0 plus 3 je 3 a 9 plus 2 je 11, takže 1137, takže to je dobře. A další, poslední, 840 minus 71, máme 10 minus 1 je 9, takže tam máš 9. 14 minus 7 je 7, ale o 1 se to sníží, takže to máš... Ty vole, to nevím. To je 6, ano, to je dobře. A tady to je blbě. A takže 7, no tak to je blbě, že jo, protože tam musí být 9, že jo. A tam by musela být 8, protože tady by to bylo 869, takže tady to je špatně. Dobrý, máme to. Dneska ani žádná chyba, se nedivím, ty vole, že jsem udělal chybu. Ano, nic, takže každopádně teda, tady bychom teda ukončili dnešní let's play a doufám, že se vám tady to video teda líbilo. Dneska jsme si zahráli za Baldiho, což byl nejlepší a v příštím videu budou další mody, které tady mám. Bude tady toho spousta ještě. Jsem zvědavý, co tam mám všechno, ale, nebo co tam je, ale natočíme si to taky. Každopádně teda děkuji teda, že jste na tohle video sledovali až do konce. Dejte na tohle video like, odběr, zvoneček, můžete tady to video sdílet třeba svým kamarádům a td. Nicméně, každopádně já jsem na to velice rád, že jsme dneska hráli za Baldiho a tohle je dneska 4. díl, co hrajem, ne počkat, to není 4. díl, počkat, to není 4. díl, protože to je 3. díl vlastně telepaticky, protože 4. díl jsem ještě nenatočil, ale vím, co bude na 4. Takže každopádně teda díky té, že jste na tohle video sledovali až do konce, dejte na tohle video like, odběr, zvoneček, všechno možný a já se s vámi uvidím u příštího videa, mějte se hezky a zatím čau.